jsem si vyšla na procházku a začal slivák, ale uvědomila jsem si, že už mi to vůbec nevadí. Dřív třeba bych se šla někam skovat. A teď prostě jsem si říkala, ne, tak zase uschnu, když se nic neděje. A přede mnou najednou je krásná duha. Mé video o kočičkách, kdy jsem tam hovořila o tom, že jsem viděla v lese dívku s chlapcem, jak vlastně měli kočičku na provázku, tak zbudilo velký ohlas. Ani jsem nečekala, že 33 000 diváků to zhlédne a že se každý vyjádří sám za sebe. Tak jak jste se vyjádřili k tomu videu, tak jste se vyjádřili ke své osobě. To znamená, ten, kdo to pochopil, už je schopen dávat sobě a druhým volnost. Ten, kdo to nepochopil, ještě nedokáže přijmout svoji volnost a také rád omezuje druhé. Víte, kočičky jsou bytosti svobodné, mají rádi volnost. A pokud je chováte v bytě, tak oni rádi v tom bytě si zvyknou s vámi přebývat, budou rádi za vaše pohlazení, budou rádi za vaši laskavou ruku, která si s nima bude hrát. Ale na druhou stranu, ty kočičky netouží potom chodit ven na provázku s obojkem. To je pro ně velká svoboda. Vy se jenom umíte představit, jak jim to vadí. Vy si myslíte, že pro ty kočičky děláte to nejlepší, ale na druhou stranu, oni se v tom necítí dobře, protože oni tam vidí spoustu impulzů, které by rádi prozkoumali, ale ten obojek, kterým ho držíte, jim to nedovolí. A tak je zapotřebí si uvědomit, že kočičky jsou svobodné bytosti. A oni vás vlastně učí té svobodě. Takže pokud jste schopni tu svobodu jim dát, bude vám spolu dobře. Pokud ne a budete se o ně bát, třeba najednou zjistíte, že ta kočička se vám ztratila, nebo že jí přijelo auto. Prostě, jestli se budete o někoho bát, tak stejně o něj přijdete. Protože vesmír funguje tak, že nám bourá naše strachy. Takže tam, kde máme největší omezení a největší strachy, tam je naše učení a tam ten vesmír nás nejvíce učí. Teprve, když jsme schopni přijmout, tak nám je najednou dobře s každým člověkem. A tak ty kočičky, když pustíte ven, samozřejmě to nejde někde ve městě, ale myslím na vesnici, tak oni se rádi budou vracet, protože každá kočička se ráda vrací tam, kde ví, že na ní čeká nějaké to žrádlo. Ale ve městě, pokud si chováte kočičku v bytě, myslím si, že je lepší ji nechat v tom bytě, protože ta kočička, říkám, nemá tu svobodu té přírodě s vámi. Když se o ní bojíte a vedete ji na procházku, teď ji ukazujete, kde co je. Takže si pamatujte, že nejde nikoho vodit na obojku. Že každý člověk potřebuje svobodu. Kdo už umí číst mezi řádky, tak si v tom mém videu našel informace pro sebe. Kdo to ještě neumí, tak samozřejmě tápal a jenom rozumně uvažoval. Ale když váš syn bude chtít jít bojovat do války, taky mu to nemůžete zakázat. Nemůžete ho držet na obojku doma. Nemůžete s ním chodit za ručičku a vysvětlovat mu, že prostě třeba ho tam čeká nějaké nebezpečí. Ne, musíte jenom doufat, že se vám zdrav vrátí domů. A když třeba bude chtít vaše dcera jít studovat do zahraničí, taky v tom nemůžete bránit. Taky můžete jenom doufat, že se občas uvidíte. Ale věřte tomu, že vždycky se rádi vracíme tam, kde je mám dobře.
A tam naopak, kde není ta svoboda, tak se snažíme vzdálit. Kolikrát mám poradny s děvčaty a oni třeba pracují v zahraničí, protože ten tlak té rodiny byl tak velký, že oni se cítí v tom světě daleko svobodněji, než by se cítili doma s rodinou. A takže nejde nikoho vodit na obojku, nejde nikoho přivázat k sobě, ale je zapotřebí jenom prostě mít rád. A rád to není nesvoboda. Rád je svoboda, volnost. Víte, když mluvím o svobodě, tak vím, o čem mluvím, protože do 40 let jsem měla v životě samé alkoholiky. Jenom proto, že jsem neuměla žít svůj život a pořád čekala, až ten druhý přestane pít a já si s ním budu moct tvořit svůj život. No, hlídala jsem toho člověka třeba tak, že na Silvestra jsem ho zamkla doma, aby nemohl nikam jít. Do jednoho baru, co chodil pít, tak jsem říkala tomu známému, který tam dělal, aby mu nenalejval. A on mi po létech říkal, víš, jak jsme to řešili? On takhle seděl u toho barového pultu a takhle měl takovou jako hadičku a tou si nasával tady vlastně alkohol ode mě pod pultem. Kdyby si náhodou přišla, tak aby si nic neviděla. Takže já jsem si uvědomila, že to úplně zbytečný. A pak jednou jsem si řekla, vždyť není nemocnej on a vždyť si nemocná ty. Vždyť ty na jeho očích vidíš každou štambrli. Ty z toho musíš ven, nebo se z toho zblázníš. Zase jsem měla jiný vztah, kde ten člověk říkal, že už to má zpracované, že už nepije. A já jsem mu věřila. No a nakonec přišla taková nějaká chvíle, kdy měl problém s podnájmem. A když je člověk slabý, tak zase začne pít. A nakonec skončil pod vlakem. Takže znám spoustu příhod, kdy jsem chtěla toho druhého držet na obojku. A nejde to. Dneska už bych nikomu v ničem nebránila. Když dcera v době covidu se chtěla nechat naočkovat, protože říkala, že s malým nemůže nikam do herny, tak jsem jí neřekla ne. Já jí nepřemlouvala. Jenom jsem jí dala zhlédnout video od paní Pekové, no a to jí odradilo, takže nakonec nešla. Takže když dneska někdo chce něco udělat, já mu nebráním. A proto bych nebránila ani té kočičce. Jestli bych chtěla jí ven, a buď se mi vrátí, nebo nevrátí. K nám teď chodí sousedovo kocourek, přijde, dřív byl takový plachý a ohřeje se u nás, něco dobrýho si dá a zase odejde. Ale já ho nedržím u nás prostě, když vidím, že chce jít ke dveřím, já ho zase pustím a on se zase vrátí. Kolikrát moje maminka třeba chovala kočičku a tak usilovně jí držela, že ta kočička chtěla pryč od ní a ona jí svírala tak, že tý kočice to bylo nepříjemný. Někdy takhle v životě svíráme i toho druhého a nemusí mu to být příjemné. Tím chci jenom říct, že jak se chováme k jednomu člověku nebo zvířátku, tak se chováme k sobě a ke všem. Třeba se zamyslete nad těmi slovy, co říkám, hned to nesuďte, ale zkuste o tom jít přemýšlet a třeba pod těmi mými slovami nebo slovy najdete právě tu moudrost, kterou třeba nevidíte, kterou vám říkám.